Minule to bylo na zákrovou desku a v tomto videu se podíváme na hrubou stavbu. Hoši byli trošičku rychlejší, dokonce stihli fasádu dřív, než já jsem přišel na hrubou stavbu. Opravdu dokázali namontovat stěny během jednoho týdne, a druhý týden pokračovali fasádou. Jo? Se už klobouček rychlosti. A v druhé části videa se podíváme na lití anhydritu. Chválím Purenit, jo, pod balkonovkama, velice pěkně. Prolepení parotěsů v ruzích taky pěkně. Jo, ten spodek je prolepený, nevypadá to tak, ale prolepený prostě je. Jo, hmota tam prostě je, já tam nic neprostrčím, velice pěkně. Jo, Purenit, nádhera. Někteří by se mohli učit. Platovačka naprosto v pohodě. Jo, charakteristický pro tady tu firmu, prostě zavitrování ještě páskama na podlaze, jo, než žádný OSBčko, jak dávají všichni, nebo nějaká deska velkoformátová, ale prostě podlahový dřevěný palubky, jo, prostě podlahovina. Zajímavý. Opět, podíváme se na prolepení, jo, naprosto v pohodě, jo, to je opravdu, to je jeden protěz a druhý protěz prostě k sobě, z jedna MP, z druhý MP, nádhera, jo, zelený protěz, od izocelu, pásky od izocelu, za mě velice pěkně. Jo, tady krásně vidět třeba skladba ty stěny, desítkový KVHčko, sádrovlákno a pak sádrož, jo, čili máme tady 4 desky celkem, no to je pěkný. Jo, hoši používají STOčkovou fasádu, tak já vždycky říkám, ta je opravdu ta nejkvalitnější. Speciálně tady ty firmy, a za to já vždycky smekám klobouk, je, že záchod je integrovaný do příčky. Vy to asi neuvidíte, je tady pořádná tma, ale prostě zároveň v ty příčce je prostě integrovaný. Jo, to je prostě, jo, nádhera, to je pěkný tohle. Jo, plus ty dřevěný podlahy jsme si říkali, tady máme sprcháč s Nikou, úhly sedí naprosto v pohodě. Jo, hele, membrána, jo, prostupka, pěkný, normální, firma by to složitě volepovala, tady moc pěkně. Tady moc pěkně. No, takže tady nemám co? Jo, hele, tohle ukázka je prolepený, jo, opravdu. Parotě se vytáhnutý, prolepený, pak se tam akorát vrazí schůdky, parotě se případně ze zhora může přilepit těm schůdkům, nebo se to jenom obyčejně zapění, ta spára se ze zhora přilepí, jo, jednoduše, proč to dělá složitě, velice pěkně. Všechny kotvící body jsou přilepený, jo, klobouček, moc pěkně, ne, tady fakt nemám nic, naprosto v pohodě. Takže tady byla inovace, jo, vždycky hoši šli s dvouma deskama, moc pěkně, jo. Specialita, já vím, že u toho posledního dozoru jsem taky procházel, ta špaleta není na žádnou účkovou lištu, je to pouze na tupo, může to vypraskat. Jo, opět, jedna deska, opět, jedna deska, druhá deska, dřevo a zase další desky, jo, co příčka, to 4 desky. Za to klobouček teda, za to klobouček, jak já říkám, jo, moc pěkně. Ne, nemám nic, jo, taky pěkně prolepíno tamhle, no, hoši vědí, hoši uměj. Jo, spoje dvou panelů, spoje parotěsů, velice pěkně. Úhelník v pohodě. Já trošku nezvyklý tahání prostě elektriky po podlaze, šup do rozvaděče, lze, není důvod, proč to nedělat. Jo, problém byl vždycky v tom vyřezávání toho polystyrenu, kde prostě musí vyřezávat tady, tady, všude, no je takový trošku nalevačku. Pojďme se na parapety, jo. Hele, máme tady krásně ukončovací lištu, do které je zacvaknutá
profil s perlinkou. To krásně zatáhnutý, to je velice pěkný řešení tohleto, hodně se eliminuje, i když, co si budem povídat, stále tady ta krytka může být slepý místo. Nikdo vám nezaručí, že nebude skrz ní protýkat. Jo? Když tohleto řešení je prakticky jedno z nejlepších řešení, ale nejlepší. Nejlepší jsou prostě parapety, které jsou udělané v kuse, bez jakýchkoliv krytek. Jsou takové firmy. Jo, jinak osazení parapetu naprosto bez chyby, antracitový okna, antracitový parapety, za mě velice pěkná práce. Jo, napojení a pulišta, ukázková práce. Jo, hele, Castpik má dodatečnou izolaci, to je tady ten prostor. Jo, opět, málo firem tohle to dělá, jo, a to je klasický XPS, černý tam, ale OK. Jo, za mě pěkné. Dobré to je, parapety ve spádu, jo, sice, když se na to podívám, jo, to by tam nemuselo být. Parapet byl prostě kratší, jo, to je, ale to je pouze vizuál, jo, to žádný problém prostě není, je to pouze vizuální záležitost, jo, kdy, ale to je prostě nevýhoda, jo, krytek, který jsou tady tím způsobem nacvakávací, že prostě nedolíhají, jo, někdo si to prostě špatně, no, prostě špatně zaměřil. Děláme z dálky na omítkovinu. Jak se povedla? Ale za mě vypadá, že i povedla. A z nějakého důvodu vybíhá nějaký pruh, ale předpokládám, že to ještě není pořádně vyschlý. Jestli se jim tam nebo písko zábradlí. V rámci sluníčka, jo, když prostě sluníčko praží. Tak, ale to uvidíme příště. Jo, střecha naprosto v pohodě. Sokol jim přijde zatraceně nízký, jo, jako jestli opravdu tady bude to jíhle do hrnova terénu, tak jako není problém, jo, ale pak, když by terén čel jenom pocud, tak je zatraceně málo, mělo by tam být víc, ty základy jsou odhalený, to se to prostě nedělá. No a dneska se lijou podlahy, my se podíváme na rozhod podlahy, utopení a co tam betonáři nalijou. Tak jsme druhým nadzením. No, pěkně, prostupy, krásně udělaný skrz. Tato podložka má jednu velkou nevýhodu a to je to, kdyby vám prasklo pod podlahou rozvod topení, rozvod vody, tak prakticky to nedohledatelný. Protože ten, kde s tím přístrojem, tak skrz tuho tu plastovku to nemůže dohledat. Kdyby tady byl polystyren, systémová deska od polystyrenu, tak skrz ní dokáže ten únik vody najít. Jo, přístrojem, ale bohužel skrz tohle to ne. Malá nevýhoda. Jo, jinak je to super, roztáhne se to v roli, je to položený za chviličku. Samý výhody, ale bohužel i nevýhody. Jo, podlahový žláb, krásně nika tady. A je ten skrytej prostor, kde jsme byli minule, už tam nemůžem. Jo, máme tady dokonce i dva. Máme ložnici, máme tady dokonce i dva okruhy, i do šatny. Máme topení, výborně. Pak bylo tohle, co pak to bylo, netuším, tohle ten sokl takhle nízko, to je až trapný bych řekl. A čerpadlo tlačí ze studny, to je správný. My se podíváme na tu fasádu, která se minule nelíbila, ale nebyl důvod, protože vypadá velice dobře. Není tady žádný problém, jo, možná. Tamhle v té partii je špatně zatočíno, ale to je asi jediná záležitost, jinak to je to OK.
No, ten krátkej sokol jsem ještě neviděl teda. No, oni to nebyli betonáři, spíš anhydritáři. Jestli anhydrit, nějakých 5,5 až 6 cm. A za mě dneska spokojenost. Jo, podlahovka rozhodná přesně tak, jak by měla být.